den. My jsme dva přijeli z malé obce Povrly, která se nachází mezi Ústím nad Labem a Děčínem. Přijeli jsme za vámi s takovou smutnou, nakonec ale veselou pohádkou. Bylo, nebylo. V jedné malé obci Povrly měli bankomat. No takovej ten normální, klasický, co všichni znáte. Jo, jak funguje? Takhle. Takže, vezmeme kreditní kartu. Zasuneme do dírky pro kreditní karty, naklikáme PIN, nastavíme si, kolik chceme peněz, zmáčkneme zelené tlačítko a počkáme na výdaj peněz. No a teď to smutné. Přijeli bankéři a řekli, žádnej bankomat. Na co potřebuji povrlet nějaký bankomat, že jo? Přeci. A nebyl. Lidé plakali. No jo, ale to by tam neměli být počtáři z Povrlu, jo? Vymysleli, měl novinku. Jakou? Tato, co je? Zítra jdu nakoupit. Já nemám ale ani korunu. Oni chtějí platit normálně hotově. Myslíš si, že jim stačí kreditka? Nestačí, oni nám pochodí, nic nemají na to. Co uděláme? No potřebuji tak 5 000. No, tak naše děti, povrlští počtáři, vymysleli nový způsob. Nepovídej, co to je? No, jmenuje se to MDB. Aha, no a jak to funguje? Tak, to ti ukážu za chvilku. Prosím, MDB, dorazte do ulice 5. května. Moje manželka potřebuje 5 000. To jsem teda... Děkuji. Cože? Toto má být MDB? Ano. MDB? Ano. Co jako teďko? Tak, já ti to vysvětlím. Tohle je normální náš bankomat, který... Bankomat, jo? No to je... Co jako M? Jako mobilní. Jo a D? Jako domácí. A B? Jako bankomat. Jo, mobilní domácí bankomat. No ale to ještě pořád nevidím ty peníze. Jo, tak. Tohle je ten bankomat, který osel. A ten osel reaguje na povel, oslíčku otřese jako v pohádce. Oslíčku otřese. A nic. Jo, peníze padají! Peníze padají! No tato, ty děti jsou ale tak šikovní! Můžu jít na koupit? Děkuji ti, osmíčku, můžeš odejít MDB, ahoj! A pohádka měla šťastný konec a takhle to u nás podle chodí. Děkuji.